A jinak tady těch tyčinek se nevšímejte, prosím vás. To jsou sice jako uchošťoury. Adel totiž vydal Silvestrovský vlog. Pane Bože, to budu doslova první, kdo ho uvidí. No a budu první, kdo na něj udělá live reaction in the action. Ahoj, se, bojko, před sedmi zda minutami, se ale. Jsou svýmastel za na... zahrání a zda by to mě to bavilo. Dohrál jsem několikrát Dark Souls 3 a... Tady máte vlog z mojí oslavy. Čet, by to je tak, to je trapný dělat vlog z oslavy z Silvestra. To je, kdybyste streamovali na Silvestra. Jakoby, my to chápeme, prostě nemá žádný život. Slyšel jsem točka. Přivítání nového roku 2023. Snad jste si ten Silvestra taky užili a snad se tolik vaše zvířátka nebáli petard a byli jste s nimi doma uklidňovali je. Omg, oh tak wholesome. To je, to je tak wholesome video, to je druhý vlog chat. Mě by ale zajímalo, tady jsou ty chlebíčky reálně, jestli tady někde je někde na ně close up. Tady pro, pro Davida paprikář, hermelín, jeho klobása, hmm. tady nějaký salát. I je tady tolik jídla, když ta štědrovečerní večer vypadala okraný. tak, jak vypadala? Aha, ne, vlastně, protože teď ono to je všechno, co se nemusí vařit, že jo. Já jsem zapomněl, jaký byl ten důvod, proč nebylo to, proč nebyla tam ňamka. Protože, protože by se to muselo vyndat, že jo. Davidová klobása, pane bože, to bych taky rád viděl. Dal si to s ním. Počkej, ale všechny ty listy ty teda hrnce, tyhle ty ty, misky, ty nebyly ještě zabaleny. Slané. Podle mě se pořídila, hele, ona je influencerka, ona je pořídila jenom na ten Silvestr a hnedka po Silvestru je prostě vyhodila do kontejneru. Já bych to udělal taky, já to tak jako dělám s oblečením. Jakoby já, jak do streamu v triku, tak ho hodím do kontejneru a prostě jednou týdně nakupuju všechny nový trika a tohle z Tady máte že je tady slanina, sala, paprika, hermelín se zvaným pepřem, tady máte oh. takovýhle tohleto. Kámo, já bych si to dal teď hned. A tady máme ta Denisa, ta Denisa včera říkala, že to není možný, že by to opravdu udělala. Že to není poznat z té fotky, když tam jsou uchošťoury. A říkám, hele, podle mě, jako i když je to rozpixovaný ten tvar jako na to sedí. Chlebíčky s hermelínem a spárkem. A jinak tady těch tyčinek se nevšímejte, prosím vás, to jsou sice jako uchošťoury. <laughs> jo, to jsou. Jako, takhle. Technicky, hele, jako jsou to jako normálně hygienické záležitosti. Ta věc, jako, která mě teda definitivně na tom fascinuje, je, že abys otrhal tu vatu z konců těch uchošťourů. Tak jako tady se to třeba podařilo podle mě jako dobře, ale tady vidíš, že to je normálně chlupatý, což na tomhle konci nevadí, ale podle mě tyhle to bude docela chlupatý, jako i to, to ustřihneš, ne? Kdyby to bylo ustřížený, tak asi jako i OK, že jo, jenže tady to očividně jako není, to je prostě urvaný z toho ta vata, Má tam vždycky nějaká zůstane, takže prostě, prostě jako máš klebíček s lehoučkou příchutou vaty, ne, že by zrovna jako párnítek vaty ti s... klebíček, ale je to prostě jako velice zvláštní volba. Ed Agrelus, je ti jasné, že můžeš zlomit vejpůl a prostě to sníst? Tak. Takže tvoje řešení to, co já tady říkám, je, že teda jakoby ty ulomíš ten vršek. Jo? Jo, to, to, perf, to perfektně řeší to, o čem teď mluvím. A já si myslím, že to mě prostě nenapadlo. Tohle mě prostě a jednoduše mě. nenapadlo. Už jako regulérně nakoupíš všechno tohle z jak je možné, že si na párátka zrovna? Na druhé straně toho šťouru ušní mása, aby se to lépe prodralo úzeninou. To je nechut, what the fuck? Ale tím stylem, že já jsem je vydizinfikovala a umila, prosím vás, jo. Protože já jsem byla v Kauflandu nakupovat a já jsem zapomněla koupit prostě párátka. Jedinou věc důležitou zapomněla koupit, že jsem tady to vydizinfikovala. Hej, jakoby když už je to ale takhle velký chlebíček. Není prostě lepší to v moment, když seš v té situaci, buď to vezmu rukou a s ním to, nebo tam dám uchošťoury, který ještě meju a dezinfikuju. Co znamená dezinfik? To mě normálně vyděsilo víc, než kdyby řekla, normálně jsem jenom sundala vatu a zapíchla to tam. Oni jsou ještě dezinfik. Co tam jako vlastně jíš, ty jo? je takový zvláštní kulinářský, prostě podle mě i ten hru, to je teda ten, i ten, Láďa Hruška, uh, podle mě ten babica si musí říkat ten můj YouTube kanál od COVID, už nikdo nesleduje. A teď už prostě ani nevařím největší bizáry, že jo? Takže to je to, to ani toho bavit, prostě nenapadlo, že jo? I kdybych ho dal na poloviční rychlost. Infikovala a umila, aby jsme z toho mohli jíst. Takže takhle krásně, tady je obložený talíř, takhle stůl. A já se jdu líčit zatím. Zbytek bych snědl. Takže, ale klička, klička, koukejte, já už jsem takhle učesaná, obličená. A takhle mám zlatý stíny. Rotěnko. Takovýhle. Počkejte. Čau, udělám takovýhle close up. Takovýhle bronzový. No to asi nepotřebuji vidět, ale tohle se mě zajímalo, To je prostě jako použití, který jsem nikdy neviděl ještě. To je kreativní použití, ačkoliv mi přijde jako lehce jako zbytečný, abych to vzal prostě radši do rukou. Tak a Sean proč píšeš Ania Taylor Joy? Myslíš si, že jsi jako funny? Nebo že to jako jsi první kolo to napadlo? A jak vypadá Fregamer, ale? Takže ještě se ho osu. Pápa, děti. Pijou, se na český remake The Menu. <laughs> Takže, ahoj, kedička, já vás vítám. Komu no, ten u... David normálně, podívej se na ten game, já bych si přál mít vousy jako David, tyvo zase v další části a dokoukali jsme televizní noviny, byla to fakt pecka, jsem jako teda nechápu, že mě nic nerozesmálo, asi nějak nemám prostě skrze prostě soukromí a rodinu náladu, že jo. No, to já chápu, no. Televizní noviny, tam se prostě moc nezasměješ, ty vole, tam jsou samý utržený ruce. Hodě jako, ale užívám, užívám, David pije kofolu. Chceš něco říct na Silvestra? No, tak do nového roku hodně štěstí, zdraví. Mějte se rádi. Hlavně Nevíte zlí, nebyte ošklivý a zkuste se trošku zlepšit lidi. To je celé. Takže tak, self improvement. to self-improvement. Teď už asi nebude nic, co by mě zajímalo, čo je to reálně. Teď už není nic, co by mě zajímalo. Počkej, cože? David tady regulérně lije nějaký šampáň, to je frajer. Protože tady vypadá z Mongol, to není z Mongol, čet, David se je. A tamhle je Davča, protože, protože Davča jde od tady, no ale já jdu pryč. A... Tak o tomhle sní každá holka, jako bez prdele, o tomhle sní každá holka, že její muž Bum, bouchne šampán nebo vodevře víno, nalé to tam a v tu chvíli frajerka prostě a to má takzvaně borka f... to, to, když se naučíte udělat dobře, každá borka, kterou dostanete k sobě do bytu, vám bude ležet u nohou, čet. To je prostě, Časem, uvěřený fakt. Já se bojím normálně. Hej, já se bojím. Ok, dobře, asi ne každá. Hej, jo, to teď to ten být být. už není náš tak, aby něco nerozbil. 9, a dobře, tak 5, 4, 3, 2, 1. Já se bojím. Dobrý, šťastný nový rok. Tak nebojte on to, to, to on perfektně načasuje, perfektně to odpálí. to už je celý, hotová. Tak šťastný nový rok, lidičky a zlatíčka. A přeju to i všem hejtům a všem, co mě nemají rádi. To my by. se jdeme rád v partičku, takže šťastný a šťastný. No, no. Co ti je, oni mají i černou a červenou, tady takovouhle krásnou číši. Mm, oh my god. Pak vyjedu ošklivě. a Ale nový rok. A nebudu ti kecat dořízení. Poslouchej no. To je sebereflexe. Rok. Samozřejmě je otázka, kolik z toho vyvané a kolik z toho opravdu jako se udrží v tom roce 2023, ale tohle je taky věca, věc, věc to, to, věta, kterou chce každý chlap od svojí ženy slyšet. Že? Všechno ti odpouštím. Co ti jebe? jebe? David dohrál Last of Us 2 a řekl si, to mě je dobře napsaný příběh, já bych to udělal stejně. Dobře. A, a tě lepší, a doufám, že aspoň ať najdeme nějaký pronaj, kde nás no. nechají už bydlet. No, ale snad... Kdo, jako ty vlastníci, nebo fans, nebo hejteři? Vydržíš ten, snad to se mnou vydržíš, tě, jo. Jo, Tak vydržíš, na zdraví. Na zdraví. Komu, ten, ten David je takový god, on prostě odpálí tvo, tady v pohodě šampos. vylužně řekne, pohoda, vše zapomenu to a ještě ty... Řekne, ty to se mnou vydržíš, normálně jak vydržíš, se budeš užívat, já bych s Davidem vydržel celý rok, 12 měsíců, každý den. No, jo. Mm, mm, mm. Hail to je tak intimní a... já mám, já mám pocit, jako kdybych sledoval něčí časozběrný dokument. Skočil když tak v koupelně. Silvestra. A. Ne toho. To by je takový toxik, jak jste na moji osobu. Přestaňte mě. Neříkala náhodou ještě tak 10 minut zpátky, že milé všechny hejtry. Tolik stolkovat, hejtit, čikanovat. Ob... <laughs> Ona si natočí prostě na vlog komplet svojí ulici a město a během 4 minut. Stolkeři do jak je k***ožný, že vždycky zjistěj, kde bydlím. Obtěžovat mě u auta, obtěžovat mě doma. Fakt toho se nedělá, zpamatujte se. Krásnýho prvního ledna a hezkou neděli. Čet v roce 2023 Franta Fuka vydá svůj dokument z Toky, já jsem slyšel. A už se nemůžu dočkat, to bude velká paráda. Uklidová služba, kam jestli někoho takhle nepotáhneme z chaty, tak Resident Sleeper Party. Chillin, killin, on spí jak zabitej. Tak už tam bu... Proč zrovna jdou poldové? Proč zrovna poldové? Kamu nejde sem, že ne? Ti jebe! What the fuu! Ten parkour! On normálně on čekal až nebudu... v postřehu. Pak prostě roval A jen rozstřelil. On přeskočí tohleto, vytáhne revolver. Ten chlap je... To si dělá prdel.